Krásný den, vítejte u 24. dílu podcastu Stavební deník. Čau Pavle. Ahoj Tome. Dneska nám začíná série Teoretická stavba domů. Už jsme probrali několik témat, řešili jsme třeba technologie, ale teďka probereme stavbu domů od výběru pozemků po úklid, po klaudaci. A ještě než bych začal, tak bych chtěl, my jsme se týden neviděli a říkali jsme si takové historky, tak mě by zajímalo, co se ti ten týden stalo za nějaký fail a tímto se vám omlouvám, ale bylo to strašně zajímavý a chtěl bych to tady probrat. Můžeme to pravidelně vždycky takhle vytáhnout. Mně se stalo, je taková pecka ještě živá, že klientovi obrací se na mě fůra lidí, který já třeba ani nedozoruju, ale tady to byl konkrétně klient. Já myslím, že to bylo někde z Kutnohorska, vybíral firmu, tak jsem doporučil jednu v dobrým poměrem cena výkon, i když technologicky už trošku zaspali. Dělal se projekt, začala se dělat stavba. A když jsem byl po prvním dozoru, tak vlastně klientka na mě se obrátila s tím, že majitel firmy si nepřeje, abych tam cokoliv natáčel, dokumentoval, případně to pak ještě pouštěl třeba na sociální sítě. Čili já se dostanu do takového paradoxu, že já doporučím firmu, ale firma mě nemá ráda a zase, tak já nevím, co ty firmy by prostě chtěly už jednou, jo, takže OK, blacklist, jo, firmu si musím dát na blacklist, protože já jsem vlastně na tom blacklistu a Mně přijde bizarní, že ty jsi tam doporučil a oni jo, přesně. nechtějí. Já jsem mi Místo, kdyby ten majitel vzal telefon a zavolal ti, hele, díky. Jo, díky. Ano, tak by to mělo být. Mělo by tam být spíš to díky, jako jo. Ale nevím, uvažování některých firm já prostě u nás nepochopím. Jo? Nicméně, to ještě musím říct, samozřejmě není to vymahatelný. Jo? Firma může chtít po klientovi, může ho tlačit ke stěně ve stylu tohle dozora tam nechceme. Myslím, že v novoročním speciálu jsem to měl, to dozora tam nechci, na tebou nebudu stavět. Ale všichni víme, že ve smlouvě o dílo nic takového není. A vlastně ta stavba jede podle smlouvy o dílo a tam je jediné odstoupení od smlouvy z pohledu zhotovitele, a to je vždycky obecně, když klient neplatí nebo neprojevuje tzv. Součinnost. Je potřeba vybrat spádovačku a klient dělá mrtvýho brouka, no, tak pak teoreticky může odstoupit. A to jsou jen dva způsoby, kdy zhotovitel může odstoupit, protože smlouva o dílo je prostě závazek. Ale mě by zajímalo, když si tam nějaká firma jako dá, ten klient to podepíše, jak moc je to pak jako vymahatelný, jestli na to je nějaký precedens nebo ne? Ano, to je otázka. Fakt nedokážu říct. A na druhou stranu, jestli někdo stavíte dům a dostanete smlouvu, kde je vysloveně, že nesmí tam být Pavel Šimek jako dozor, tak běžte od té firmy pryč. No, ještě dopovím tohletu. Já vydávám ve smlouvách, myslím, že to má firma Alstav, že taky nesmí video nikam jít na sociální sítě, ty už to standardně dávají do smlouvy. Vím, že jsem měl i smlouvu nedávno, kde se vyskytlo, že dozor nesmí být činný v oboru dřevostaveb, no, tak kdo ji nebyl měl asi dozorovat. Co je to za hovadinu? Pekař asi. A pak jsem tam měl, ano, to je běžná věta, jo, že ten osoba nesmí být stavebvedoucí či člověk z konkurenční firmy. Jo. Ale YouTuber tam není. To tam není. Já vždycky říkám, to je jednoduchý. Tady ty odstavce v těch smlouvách jsou, jak já vždycky říkám, jak je Lex Babiš, tak je Lex Šimek. A já vždycky do té firmy pak zavolám a říkám, máte to zapotřebí? Jo? A oni buď řeknou, hele, nemáme, konkrétně u té jedné firmy řekli, pane Šimek, máte pravdu, je to blbost prostě. Jo? To jsme zkusili, dáme to pryč. A nebo pak firma se postaví na zadní a řekne, hele, tak ne, my na tom trváme. Jo? A já pak říkám, hele, pak, když se klient zepře a řekne, tak na to vám takhle, tak já pak na ty stavy můžu být trošku přísnější, ještě než je zdrávo. Jo, udělal jsem takový malý peklíčko. Jo, což není můj styl, ale jak já vždycky říkám, jak vy na mě, tak já na vás. To jsme řešili úplně v prvním podcastu, no, jakože myslím si, že bys nebyl nějaký rozumnej, který tam bude za každou cenu něco hledat, ale chceš dárně, ať se ta stavba jako dotáhne. Přesně. A ne, aby si tady dělali obou straně nějaký tady tyhle ty věci. Tak. Ale je to furt červený vykřičník, jak tam někdo Takže má. chce to... A ještě, ještě k těm fotkám a videím, tak ve finále, když tam něco špatně, tak jak ten klient to pak má dokázat někde? Přesně to je úplně mimo. A já vždycky říkám, takže video ne a fotit můžu. A ten stavebnický vždycky říká, no tak fotky ano. Říkám, to je za nesmysl tohle. A měl jsem třeba i předávku, kde předávající majitel firmy řekl, buď tu kameru schováte a můžeme pokračovat, anebo jdete z domu. To bylo v některých videích, to jsem dělal jako výstřižek. No, nechápu. To mě bavilo. Nechápu to. Ale tě stojí teďka. A dokonce ti tam vyhrožovali i, že jestli to nevypneš, takže ti to tady rozšlapou nebo zahodí. Jo, je to tak, no. A to jsou podle mě ty starší stavvedoucí, ne většinou. Co chtějí mít ten svůj klid, já nevím, 50 plus třeba. Je to tak, no. Je to tak. Že ty mladí jsou na to relativně zvyklí a tak.
svět je sociální, všude jsou sociální sítě a tohleto, tak myslím si, že je to součást i stavební bubliny. Nehledě na to. Myslím si, že díky tomu, jak se dává dobrá práce na sociální sítě a i ta špatná, tak ty lidi, tak jak tady Paul Reich před x lety začal říkat, vařte z lokálních surovin, dělejte tohle, žádný náhražky, takže tohle ty lidi začínají si na to dávat pozor. Tady vidějí suprovýho obkladače, který dělá krásný kamenický rohy, tady vidějí tesaře, truhláře a podle mě to zvedá ty sociální sítě kvalitu. Jednoznačně. Souhlas. Jdem k tématu. Pozemek. Kdy nebo jakým způsobem začínají lidi vlastně řešit to bydlení? Jsou takhle asi v nějakém tom paneláku, králíkárně? No ani to ne, oni můžou být s rodičema, že jo? Jo, jsou tam namáčklí a řeknou si, hele, postavíme si dům, postavíme si třeba dřevostavbu nebo zděný dům. To je jedno. Jdem vybírat pozemek. Tak pojďme se vžít do jejich role, jako jak o tom třeba ty lajkové přemýšlej, když jdou vybírat pozemek. Máme 4 miliony, chcem pozemek. Můžeme brát tady Praha okolí třeba. Lepší varianta. Cenu neřešme. Cenu neřešme, ale takhle, reálně Praha a okolí na 4 miliony nejde. Jak to uchopit? Já mám klienty, který jde o tom hledání a o ty trpělivosti, že jo? Jako kolik času tomu člověk dá. Někdy to je opravdu náhoda, jo? Že mám klienty, který nikdy mají byt, nikdy nechtěli bydlet v rodinném domě, ale tamhle na poli se rozparcelovává, my jsme odsud, známe to, vyhovovalo nám to tady v bytě, ale tak půjdeme do pozemku, protože víme, že když tohleto prodáme, tak ve výsledku to bude takový šulnul. Ale samozřejmě ta přidaná hodnota toho rodinného domu s pozemkem je daleko úplně jinde než oproti tomu bytu. Že jo? Takže jsou opravdu tam kategorii poměrně velkou, který o tom třeba vůbec neuvažovali, ale vyskytne se taková možnost. To máš vlastně pravdu, ale tohle zažitej vzorec, že jo, tady známí se přestěhovali, ještě tady jsou nějaký volný, tak my tam jdeme taky. No. Nebo tady na mě vyskočila reklama, tak. Jo, to je pravda. Čili to nikdy náhoda, není to vůbec žádný kalkul. To vidím, že to jsou primárně, kdy staví rodiny už s dětma. Jo, že už vlastně na ty kontrolní dny nechodí jen 2, ale už tam zlobí malí neřádi. Ale pak samozřejmě nejpočetnější je, že do toho od začátku. Že si to umíněj, že do žádného paneláku nepůjdou a hledají. To bych řekl, že i s těma sociální síťma, jak všichni chtějí jako něco vlastnit, což tady v Česku, a proto vlastně i nějakým způsobem, nejenom kvůli tomuhle, ale je ten velký realitní boom, kdy všichni chtějí něco, že už včera bylo pozdě, něco mít. Tak. Čili ano, to je ta asi největší skupina. No a jak tam oni na to jdou, přiznám se, to nevím, ale ono zase těch možností, jak k tomu pozemku přijít, není, že jo? Realitka, respektive stejně koukají všichni na S-Reality a na všechny podobné servery, že jo? Kde si nespíš zaplatit nějakého hlídacího psa, aby se k tomu dostali co nejdřív. I když přiznám se, že ty pozemky jako, to není jako tak žavý, že v pondělí dám, v pátek je prodáno. Není. Mimochodem ohledně těch realit, tak jak říkáš S-Reality, tak už některé věci mě ultra serou a chci do toho hodit vidle, takže chystám nějaký projekt. Tady na týzu. Proč ne? Ale jo, no, jsou to S-Reality, je to Reality i dnes. Tak. A pak jsem tam měl vlastně takovou zajímavou... Bez realitky? Možná. Bez realitky, jo, ale už to není bez realitky, že jo, už to vlastní Maxima Reality. Ale pak jsem tam měl ještě takovou jako možnost, že jdeš někam za starostou, tam se s ním domluvíš, což takhle to zní suprově. To byl můj případ třeba. Je to jo, tak ale asi to nejde, aby to dělal každý, že jo. A je to vždycky... A předpokládám, že za tím starostou, nebo takhle, jsou nějaký flipaři, nějaký spekulanti, co jdou za starostou a řeknou, hele, my tady chceme pro sebe nějaký pozemek, který uděláme nějaký si dům. A oni z toho udělají něco, co prostě bylo mimo tu domluvu, že jo. Takže ten starosta je pak zaseklej a nechce nic nikomu povolovat a dávat. Pakliže ta obec má obecní pozemky. To je to, jo. Že jo. Pakliže má. Ale já se přiznám, že mým prvním bydlení, což už je pomalu 20 roků nazpátek, jsem přesně takhle postupoval, že jsem normálně, jsem si vytipoval oblast, a sledoval jsem, a byl jsem i v komunikaci vlastně s těma starostama, jestli prostě nechystají prostě prodávat veřejný pozemky na bydlení, aby podpořili prostě mladí lidi, kteří mají přijít do obce. Jo. Takže ano, v jedné obci opravdu, kde jsem pak nakonec to vyhrál, bydle postavil, tak starosta mi napsal, jo, budeme tam mít 3 pozemky a za půl roku vysíťujeme a bude ubálková soutěž, dodá nejvíc. Jo, čili... Ale už ve finále se na tom ušetřil, neplatil si makléře, provizi. Přesně tak. Přesně. A měl jsi tam nějakou jako možnost si třeba vybrat z těch 3.
Přesně tak, plus navíc bonus je vždycky ten, že starosta, když podepisuješ tu smlouvu předběžnou, tu rezervační, tak řekne, já jsem Milan. Jo. A už se tam vlastně tvoříte ty vztahy. Přesně tak. Takže to je ideální. Už taková náplava jsem nebyl. Ale je strašně na hovno, jak tam chodí ty spekulanti a jdou tam s tím kalkulem, tak věřím, že ty starosti jsou z toho jako otrávený pak. Jo. A kolik jim, a ještě se tady rozmluvil jako nešvar, že jo, kdy ty podílníci posílají ty poptávky jo, a ty lidi jsou pak z toho úplně nešťastný. No. Mám třeba i 10% klientů, kteří už jsou tak nešťastní z toho, že nemůžou se na ty svý lokaci ten pozemek, že vlastně projíždí tu oblast křížem krážem a vidí prázdný pozemek, zarostlý, jo, nebo ruinu s dobrým pozemkem a osloví toho majitele napřímo. A já mám klienta a ten normálně říkal, že snad 2 roky normálně ukecával toho klienta, jo, 2 roky, byli tam 3 dědicové, ji ukecával, vždycky jim posílal jako dopisy, jo, až když jim to, každý půl rok jim posílal dopisy, jo, stále bych měl zájem, pojďte se nějak domluvit. No a říká, hele, pak jednou dne mi zavolal ty nesek dědiců a říká, hele, jsme se sešli na Vánoce, jsme tam probírali ty vaše dopisy, jak nás otravujete, teďka ta cena pozemku už je taková slušná, nikdo jsme si řekli, že tam vlastně nebude chtít ani bydletní stavit, ani naše děti, pak se pojďme domluvit. To je super. Říkám, to je super story tohleto. A zase ušetří za makléře. Tak. A už tam má nějakou dlouhodobější vazbu, že to nemá na nějakou spekulaci, ale chce tam bydlet. Přesně. Podle mě takhle. Přál bych si v mém krásném růžovém světě, modrým, růžovým, aby ty lidi, co tam chtějí bydlet a co tam nechtějí spekulovat, tak aby jim to klaplo, tohleto. Souhlasím. No. Ještě jsem chtěl narazit trošku na územní plán, ale to bude téma ještě jako na příště, ale u toho pozemku je strašně důležitý vlastně, když hledáte, tak aby to bylo určené pro bydlení. Protože spousta lidí otevřeš S-Reality, tak tam najdou pozemky k bydlení, ale je tam pozemek, který ano, je napsaný pro bydlení, jenomže v územním plánu je to vedený jako nestavební, že jo? Takže tam nepostavíš vůbec nic. Je to tak. On může být, měl jsem i pozemek, který byl částečně. Normálně to šrafování toho zastaveného území, toho bydlení, normálně šlo přes půl pozemku. Takže klient musel hejbat s domem. Bylo fakt trapný. Čili na to i potřeba se dívat. No a samozřejmě, když už teda budu mít ten územní plán v ruce, tak se podívat, co všechno mi tam dovolí, nedovolí. Jo? Protože některé obce vyloženě se na tom vyžívají. Nemůže být tmavá střecha, 35 sklon, pultový, vyloučený, zakázaný. Tohle téma taky probereme. No. V rámci stavebních povolení, úřadu a tak dále. Tak. Napsal mi člověk, který dělá na úřadě, tak přemýšlím, že ho sem přizveme, ať to máme z první ruky. Jo, určitě. No. Je pro na kameru, což je jeden z mála, protože velká většina lidí, co jsem oslovil, ze stavebních úřadů nechtěli přijít, což na jednu stranu se nedivím. Chápu. Ne, teď jsem měl schůzku s jedním kámošem, projektantem, a ten víc řeší to stavební povolení, víc chodí na ty úřady a oni sami na tom úřadě jako nevědí, tak jak se to mění teďka, nebo furt se to jako mění, ale že není ujednocený jako stav. Víš, že tak jako pro ty automobilky se mění furt to euro, nevědí, jak to bude v budoucnu, tak vlastně takovýhle stav je i na úřadech. Ve výsledu to odskáče vždycky ten stavebník. Jo, no. To je smutný. Buď časem, nebo prachama. Ano, jo, prostě za naše, já vždycky říkám, platíme daně, očekávám od toho státu nějaký výkon. Jo, ale to, co ten stát třeba na těch stavebních úřadech jako předvádí, to je někdy úplně neskutečný. Já jenom musím to říct, to je prostě třeba stavební úřad Chlumec nad Cidlinou. Tam jsem teďka mluvil, máme teďka březen a já jsem se před měsícem bavil s klientem a ten říkal, no soused tady řeší stavební povolení a podával ho v srpnu a už ho bude mít. Já říkám v srpnu. V loni srpnu to máme 7 měsíců a on říká, ne, to je v srpnu 2024. Říkám, takže ještě rok nás k tomu, jako. Teď říkám, tak tohle teda Nezasloužíme, probereme to v tom tématu, ale jako ve finále, co máš pak dělat? Tam, když na ně půjdeš jako pozlim, máš možnosti. Odvoláš se na kraj a ty to prostě vrátí nazpátek ve stylu bu, něco s tím dělejte, máte problém a prioritně se musí tou tvojí žádostí no jo, jenom zabývat. Že těch žádostí tam má X. Jo.
A Ale- ten člověk pak řekne, no ale já tady jsem sám na tuhle agendu Jo. a není tady nikdo další. Což zase narážíme na tabulkový systém ohodnocení. Ano, minimální požadavky. Kdyby měli nějakou odměnu za to stavební povolení, tak Ano. kde dneska jsme, že Že jo? nejsou nikde prostě, no. Je to tak. Debilní prostě tabulky. Je to zamotaný. Ale s tím časem ještě, jak dlouho průměrně za tebe dneska, protože já vždycky říkám lidem, ptají se mě klienti, máme stavět nebo máme rekonstruovat? Tak říkám, běžte stavět, je to delší cesta, bude to minimálně 2 až 3 roky, někdy i víc, ale uděláte si to podle sebe. Rekonstrukce, jasně, začnete hned, ale máte už nějakou budovu, jste omezený s půdrusem. A vím, že si i minule naťuk, že jsi měl klienta, který scháněl pozemek 5-10 let, něco takového. No, myslím, že byl 5letý, no. Tak pojďme dát nějaký průměr, jestli můžeš průměrovat své klienty. Hele, já si myslím, že se tohleto asi nedá přesně říct. Že mám klienty, který hodně se na mě obrací lidi, kteří nemají vybraný pozemek ještě. Jo, my hledáme v tomhletom rádiusu. Ale už zároveň si kreslí ten dům a už zároveň třeba hledají tu firmu. Já říkám, ale to je jedině dobře, jo? Asi už podchytíte a ušetříte čas. Je to za tebe dobře, protože ve finále asi, aby měli nějaký ten půdorys, ale přesně jak jsi říkal ohledně té stavby, stavebního úřadu, může to být v nějaké oblasti, kde musí mít tohle. Ale je dobrý pak tu firmu třeba, když ten pozemek kupuju, si tam klidně přizvat. Jo, hele, podívej se, je to v pohodě. Protože já mám případy, kdy lidi si to neuvědomí, jo? Hlavně když je panelařina, používá se jeřáb, třeba u nás od dřevostaveb, ale prostě je věc na pozemek a prostě vedou dráty, že jo? Co s nima? Teďka mám dokonce případ a tam vedou dráty nejen podél pozemku, podél silnice, ale i skrz pozemek. Teda sice při kraji, no ale jsou nějaký ochranný pásma, ten jeřábník, to už taky nejsou ty střelci, co bejvali, že jo? Takže on z té ulice to prostě nemá šanci tím jeřábem přehodit. Pumpa není problém, tady je víc slomený rameno, že jo? Ale tím jeřábem těžko. Takže firma řekla, no jo, tady máte jenom vjezd 2,60, jak to tam máme projet? Tak nestavte dřevostavbu, udějte si zděný dům, že jo? No ale on ani ten tak prodám, aby na ten pozemek nevěl, protože prostě jenom 5 metrů silnice a najednou vjezd na pozemek je 2,60, že jo? Dá tam 20 brigádníků, co odnošejí tvárnice a jedou. Ano, no. Jak mravenci. No, takže ten by to vysázel na ulici, na chodník, že jo, a zdar. Takže vždycky říkám, hele, to nic proti ničemu, máte předvybranou firmu, jo, si ta cena se postupně mění, než ten pozemek seženete, než se přepíše a tak dále. Jo, ale prostě je vzít na místo a podívat se, protože pak tam může být ten kostlivec. Já u svých klientů tak musím říct, že tu nemovitost, a neumím to říct, že jenom na pozemky, ale ty nemovitosti schánějí průměrně, se kterými jsem v kontaktu kolem rok až rok a půl, něco takového. To bude to samé u toho pozemku. Tam to někdy může být rychlejší, řekněme se ta nabídka objeví a už ty pozemky se blíží k nějaký kolaudaci, což zase není tak ale pravděpodobný, protože většinou to pole je zatím jenom rozparcelovaný, je na to stavební povolení, na rozparcelování a na sítě a většinou trvá zhruba ten půl rok, 3/4 rok, než se to všechno ano, je potřeba říct, asfaltuje. jestli ty klienti kupují taky pozemek zasíťovaný nebo ne, že jo? No jasně, no, když jste v tom satelitu rozparcelovaným, tak tam je to jasný. Bude zasíťovaný. V případě, že ho kupují solitérně z nějaký nabídky, tak tam to může být takový bojiště. Ale ty přípojky a všechno to se dá vyřešit v rámci jednoho z souhrnného stavebního povolení, včetně domů. To možná můžeme říct výhody, nevýhody těch satelitů, a nebo takhle, když je to zasíťovaný a když ne, že jo. Když je to zasíťovaný, tak víceméně máte pozemky 800 až 1000 metrů čtvereční a kde, někde větší, někde menší. Někde jsou obce, kde se nedovolou stavět na domy na pozemku menší jak 1000 metrů čtvereční, aby tam neměli přesně ten satelit. A máte tam barák vedle baráku. Když si nekoupíte pozemek, který je třeba větší, musíte jednak se starat o větší půdu a jednak může trvat třeba rok, 2 roky, než vy tam ty sítě dostanete. A u tohle bych se trošku zabrzdil. Když si koupíš nezasíťovaný pozemek, co všechno tam potřebuješ ve finále, abys mohl postavit dům. To je takový preker, protože když tam je voda, tak to je výhra. Když tam je voda. Voda tam, myslíš jako v zemi? Jako vodovodní řad. Jo, není tam, blíž. není. Což drtí většině jako bývá. Nebo aspoň někde. V mé hlavě tady v tom případě není. Jo, není, no. Což je divný, jo. Zase na druhou stranu je to divný, protože jestliže to je stavební pozemek, tak určitě bude v nějaký zastavitelný části obce a většinou by tam, jasně, ale bude to díra, která bude mít 15 stálých obyvatel a v té vesnici není žádná voda prostě. Všichni mají studnu, tak nezbyde nic než tu studnu prostě, no. Co jinýho? Jenže studna není za 50 000, jo. Studna je za těžký peníze, ono i to povolení, i ten poplatek, který tam je, že jo. 100 až 300 tisíc podle jako přesně. hloubky, že jo. No. A podle toho, jaká tam je taky voda skrz nějakou tu úpravnu. Přesně tak.
Mimochodem věříš na proutkaře, nebo ne? Jo, vždycky, když jsem je viděl, tak to nějak funguje. To jsou hrozně takový ezo lidi, takový jinačí jsou. Ale hele, na mě to funguje taky. Já tomu věřím. Já jsem šel a Je to fakt zvláštní. Ale To budu- věřím tomu, že tam něco jako funguje, protože není to jenom o tom, že jdeš, jo, tady. já byl jsem menší a myslím, že to bylo s mým tátou, nevěřil jsem tomu, dal mi 2 virgule a říká, běž. A mě se v polovině skřížili. A říkám, co tam je? No, tam vede voda, spojka. Říkám, že je to možný tohle. Jo, něco na tom bude. No, čili, když není voda, tak jednoznačně ta studna, no. A to je riziko, že jo. Takže určitě minimálně obejít sousedy, že jo. Riziko myslíš v Ceně, dostupnosti a co z toho poteče navíc, že jo. Protože já měl několik případů, vlastně prakticky žádná studna není bez filtrace nakonec, že jo. No tam jde o to, abys tam neměl ty Dusičnany. fekální bakterie, že jo? No, Ty jsou jasně. jako nejhorší. No, nebo Jinak dusičnany, železitá může být. a to furt jako upravíš, ale Cokoliv. je potřeba, když tam je potřeba říct, že když tam budeš mít vrt nebo tu studnu, tak a budeš tam mít tady tu vodu, tak je to třeba dalších 100, 150, 230 tisíc za tu úpravnu, podle těch jednotlivých fází. Voda je základ. Voda je základ, protože co se týče kanalizace, to je v pohodě. Hold, dám si vyvážecí jímku, že jo. Pojďme teda říct, jaký jsou možnosti. Buď tam je kanalizace, tady není teda. Takže pak máme jímku, Tak. která se vyváží. Přesně A tak. máme septik. Už jenom jímka. No, OK, máme vyvážecí. čističku odpadní vody. Lepší varianta. Pak máme takovou tu, já nevím, jak se to jmenuje, to vsakovací. Kořenová čistička. Jo. A to málo kdy zase povolujou. Je to vsakování poměrně důležité. Potřebuješ větší pozemek, že jo? Tak, většinou. kořenová, to je vlastně, No, ty tam máš víc nádob a ty, Ano, v ano, té ano. první se drží vlastně nějaká ta pevná část, která se tam pak rozkládá tak. a pak ti to teče dál a dál, až ti vytejká jako Tak. v úzovkách čistá voda. Nebo jako, Ale nejběžnější je opravdu jímka, čistička. Čistička bohužel vodohospodářský dílo, čili další projekt, další vyjadřovačky, další peníze. Jímka to jen, že projektanty nakreslí na pozemku, jak chcete velkou. 9 dáme, 12, řekněte si. A i ten 12, nakreslí 12 a je to. řekneme nějaký ceny u tohohle? No, tak záleží firma od firmy. Teďka jsem měl krásnou nabídku, 9kubiková jímka betonová, i s dopravou, i se zemníma pracema, se vším za 60 000, úplně luxuská. 9 kubíků pro rodinu, 2 dospělí, 2 děti, To je tak na měsíc, měsíc a půl. takže To lepší, byla- větší. Kdyby to byla ta 12, tak to je na 2 měsíce úplně v pohodě. No. A pak je možná dobrý, to bych asi neměl říkat nahlas, ale tak my tady můžeme všechno, že jo. A měl jsem takový případy, minimálně 2, 3. Věděli, že ta kanalizace tam nikdy nebude. A do jímky pustili jenom pevný skupenství ze záchodu, ale umyvadla, vanu, sprchu udělali dvojitý rozhod desce, vyvedli to z desky vsakem. Ty jo. Takže tam se vyvážou jednou za půl rok. My ne, to, jako takhle, mám nějakou úctu k tomu životnímu prostředí a otázka je, co ty sprcháče a tohle to, jako dneska už se na to víc dbá, ale otázka je, co to pak udělá s tou půdou, kde se to jak vsákne a Svým způsobem ano, ale vlastně to je samý u ty čističky, že jo. Ta čistička funguje tak, že je tam x komor pro vzdušňování, spustí se, měsíc se funguje v pasivním režimu a po měsíci přijde člověk a nasadí tam bakterie. A ty to rozežírají. Takže vlastně i u ty čističky člověk musí dávat bacha, vlastně co v té domácnosti produkuje. A takový to savo, že jo, nesmysl. No, prostě je zakázaný už. no, tak jasně, protože to savo zabije samozřejmě ty, přesně. ty bakterie máte, no, musí se nasadit do té čističky, vám rozežrali, rozložili ty pevné věci. A když tam jen nalijete savo, dezinfekce, tak to samozřejmě zabije a Ano, maník s bakteriemi může přijít znova, jak se říká. Takže čistička versus jímka. Často se stává, nebo aspoň já mám ty případy, kdy klient ví, že jednou tam ta kanalizace bude. Jo, jednou tam ta kanalizace bude. Malá odbočka a v tom prvním bydlení jsem se ptal, a toho svého starosty jsem mu tykal, že jo, ale a plánuješ tady nějakou kanalizaci? A on, jo, to já už tady nebudu. A teďka se nevěděl, jestli je ve funkci nebo jako... Ale opravdu snad do 6 lety zaved, takže dobrý. Ale když víme, že tam ta kanalizace jednou bude, tak opravdu už si, než vybuduju ten plot, udělat si tu přípravu. To znamená na hranici domu frknout trubku, zakončit ji nějakou revizní šachtou a samozřejmě všechno jde do jímky a až jednou k tomu dojde, tak jenom před tou jímkou to odbočit
propojit to de facto a odhrnout to jde ven a do jímky naopak pustit dešťák. Jo, tady ty přípravy se dají úplně lehce udělat. Narazil jsem na problém s vejškama. Ano, fakt to musí být citlivá práce. To Lempl nedokáže tohle. A se pomocníci kolikrát na tohle třeba jako nemají rozpočet zase, že jo? Že to nechtějí řešit, mají to napnutý, zase chtějí mít ten svůj sen, to bydlení, takže to neřešejí. Ale tak ve finále takhle, je to jenom rozkopání zahrady, nějakých kytek, No, který přesně. vyrostou. Přesně tak. To Plotu. manželky musí pochopit tohle, levou zadní. Začíná sezóna, jsem viděl plný košíky všude. No, přesně. Ale ten záhon budeme muset rozkopat, tam budeme propojovat kanalizaci, já už to vidím. Ale. Takže to máme kanalizace, Hmm. vodu máme vyřešenou, elektřinu. Elektřina je výhoda v tom, že vlastně i když tam není ten pilířek, tak vlastně ČEZ musí na svůj náklad vlastně ten pilířek s nožovkama musí vlastně vybudovat. Do určitý doby. On se to řekne poplatek za 3x5 tisíc, že jo? Tam mají vysokorský přirážky většinou, že jo? Tak, takže si řeknou nějakých pásů 18-20 tisíc, nebo kolik to teďka je, a vlastně oni se zaručí, že do určitého data, a většinou to nebývá před tím datem, ale vždycky přesně na den většinou, tam přivedou tu elektriku a ten pilířek tam je. Klient si pak udělá pilířek vedle s elektroměrem a odtamtud to jde přímo do baráku. Ale je to běh minimálně na ten rok. Takže mám zase dobrá historka, mám případ, začalo se stavět na zahradě. Jo, čili to je další vlastně případ, že jo, na zahradě u rodičů. A celý dům, celá stavba jela přes 230 od rodičů. Jedna fáze. A to stavba stačí, nám to stačí. Jo. A když už se tak blížilo v té druhé polovině, už to bylo v druhé polovině, tak vím, že stavitel říká, těm klientům říká, hele, chtěli jste po nás ty přípojky, ty my uděláme, a kde vlastně tady máte ten pilířek s tím elektroměrem? A klienti říkají, to máte zajistit vy, ne? Jak vy? My děláme dům na klíč. Jo, a chtěli jste po nás přípojky, se ptám, jako, kam máme jako dojet, že jo? No a zjistilo se, že vlastně ten ČEZ nikdo jako neřešil. Respektive na začátku bylo jenom takový nějaký papír, jestli je připojí. A oni napsali, že jo, ale více neřešil. Nikdo tu smlouvu nepodepsal, nezaplatil, zaniklo to. Bez starostech. No a teďka dům byl za 2 měsíce k předání prostě, že jo. Takže ve finále neprojde kolaudací, protože nebudu mít revizi na elektro. Přesně tak. Takže furt stavební tarif, třeba případně na rodiče, nebo takhle. Je to zamotaný celý. A teďka teda vysvětlím, jak se to dá rychle řešit. ČEZ samozřejmě odpoví na ten dlouhodobý trvalý odběr. Ale samozřejmě tam je kolonka krátkodobý odběr. Takže oni zažádali o krátkodobý odběr. A ČEZ řekl, hele, tamhle 100 metrů ulice dole, máme velké nožovky a tam je rezerva, tam tu se napíchněte. 100 metrů. 100 metrů. Takže elektrikář od zhotovitele byl velký frajer, řekl, hele, uděláme to jednoduše. Tam dole u těch nožovek prdnu plasťák s elektroměrem a odtamtud musíme jít 100 metrů tady do baráku. Ale je to přes silnici, takže já tam kopnu 4metrový sloup, pojedu to po sloupu nahoru, dřevěný sloup 12x12, zakopal, zabetonoval nahoru, lanko k druhému sloupu, na lanko pověsil 4x10 dolů a už po pozemku těch rodičů šel těch zbývajících asi 80 metrů do baráku, prošel skrz základnou desku, do rozvaděče, šup. A to bylo dočasný. Jo, dočasný. Běžím, je to na rok, běžím 3 fáze, je to sice 1.02, ale dnešní době zase ty domy se tolik nesežerou, tam se to ponoví s tepelkem, no a až dojde k tomu trvalému, to znamená, že tam ten ČEZ opravdu udělá ten svůj pilířek, takže jenom ten kabel, který 4x10, co jde z těch základů, tak se prostě šmikne a napojí se k tomu budoucímu pilířku. Čili svým způsobem řešitelný. Jo? Jak jsi říkal ještě, jestli má ČEZ nějakou rezervu, tak kolikrát se stane, že je pozemek, který má zavedený sítě, ale ten ČEZ tam nemá tu kapacitu. To je docela důležitý. Mám super historku teďka. Jsem s ní. Jich Prahy, Stříbrná Skalice. Tam je to hezký mimochodem. Na Kopečku, tam prodávali asi před 5 let zpátky, tam jsem taky koukal, krásný pozemky s výhledem do krajiny, orientace skvělá. Je tam pěkný. Klient, pozemek, který myslím, že vzniknul dělením, nebo byl jenom zahrada, to je nepodstatný, a že se teda trvalý odběr. A oni řekli, hele ano, nicméně sítě podimenzovaná a noví odběratele už nejsou možní. Takže budeme muset tu síť posílit, že povedeme nový kabel snad 300 metrů z vesnice. Oni byli trošku na kraji. 300 metrů z vesnice, ale takže všechno to rozjeli, smluvně podepsali. A pak se byl problém, že ten zelený pás u ty silnice, nemůžeš jít silnici, že jo, jde se podél,
tak těch prvních 200 metrů patří soukromí osobě a dál až to je obecní. Těch 200 až 300 už bylo obecní k tomu pozemku, ale těch prvních 0 až 200 bylo soukromá osoba a to řekla, ne, já vám souhlas nedám. Že na to se musí dělat projekt a stavební povolení, stavební úřad. A tam nebylo věcní břemeno? Ne. Myslím, břemena se kdysi nedělali, že jo. Všechny ty kabely, které vedou, že jo. No, takže on řekl ne. Tak a teďka se řešilo, co s tím, že jo. Takže buď krátkodobý odběr, ne, to není možné, protože tam ta kapacita není. Tak a co s tím? Dům vším mimochodem postavený, už si dělají koupelny, jako jo. Zase jede se na chatu vedle, jako jo. No a jediný řešení opravdu je na tu stávající chatu, kde je, myslím, že 3x16 nebo 3x20 jistič, tak nafázovat ten nový dům. A do té doby, než se to vyřeší. A to řeší ČES, jo. Nicméně to ještě můžeme říct, jak se to řeší, když teda někdo se zepře. On to je veřejný zájem, čili oni můžou dojít tomu vyvlastnění. Jo. Oni právně se ten ČES k tomu dostane, ale ty to běh na brutálně dlouhou trať. Já hrozně nechápu ty majitele, kde jako, víš, jako nejde ve finále o nic. Nejde o nic. Kdyby to šlo jako někde u zahrady, kde mu to někde rozkopou, řeknu si, jo, OK, nechci tam nikoho. Ale když je to jako u silnice a ve finále jemu to nic jako neudělá, Nic to nestojí. proč má potřebu takhle jako někomu Nevím. škodit dál? Nevím. A ve finále tohle to strašně brzdí to Česko. I s dálnicema, že jo? No. I s nějakým dalším rozvojem. Protože vždycky je potřeba, aby si k tomu vyjádřili a tyhle a pak se to tady celý brzdí. A kde jsou Poláci? A kde jsme my v tomhle? Jo, tak. Je to strašný. Takže on stejně ostrouhá, ale hold klienta to bude to trošku běh na dlouhou trať. Dobrý je, že tam je nějaký řešení. Je. Kdyby tam nebylo, tyjo, tak je na fotovoltaiku a v zimě taky v háji ve finále. Totál. Tam ve finále musí dát nějaký kamnán na dřevo. No, oře vody. A jak si uvařit. Že jo? Na kamnech. No. V novém domě. No. Čili elektrika, ta se dá říct až na extrémy, je svým způsobem asi to nejjednodušší řešení. Ten ČES to musí, de facto. Dokážeš říct nějakou cenu za metr? Za běžný metr zasíťování pozemku? Od nějakého jejich toho rozvaděče? Mhm. Já to asi vztáhnu k těm cenám, které jsou vlastně, já vždycky beru přípojkou. To znamená přípojka od hranice domu k hranici pozemku. To znamená to, co je na pozemku. To, co je dál vlastně od hranice pozemku po ten řad, který patrně bude někde v komunikaci, tak tam už to jsou trošku jinačí cifry. Ale můžeme to říct, ale většinou to řeší teda ČES. Ale minule vím, že jsi mi říkal, že ten ČES, nebo že to klient řešil sám nějak své pomocí. Česu, ano, ČES má jenom své firmy, tam do toho nikoho nepustí, ale co týče třeba ty vody, kanalizace, tak tam většinou to vlastní obec a spravuje to někdo a ten správce většinou nemá žádnou mechanizaci techniku, takže řekne, tak to vykopej, chcem takhle velkou díru, ideálně ještě metr od toho řadu, naši kluci jsou tlustý, až to bude, tak nás zavolej, my tam přijdeme, navrtáme to během ty hodiny a pak to se zapískuje, chceme být u toho, oni jsou takový páni docela, jo. Ale tak to je v pohodě furt, jakože jsi takhle tvárný, víš, jakože pak ty nečekáš, než tam zavolají někoho, kdo to vykope, ale že je tam aspoň, když to netrvá, tak proč ne? Jo. No ale je s tím prostě starost. On tohle totiž nikdo nechce dělat tohleto, že jo. A nedělá to ten VAK? Ne, právě, že oni na to většinou nemají, oni, když řeší havárii, tak si samozřejmě že to vykopou, že jo. Ale u těch nových přípojek prostě vždycky řeknou, no to si udějte vy, stavebníci, a jenom nás tomu přizvete a zaplatíte jen tu navrtávku, že jo. Jo, takže trošku nosánek nahoru, ale svým způsobem chápu. A... Jinak, pardon, VAK jsou vodovody a kanalizace, jsou to správcovské firmy, které spravují ty rozvody vody. Někde ve je, někde je tohle, jsou různí správci. Někdy se to už ty obce si to už spravují sami, protože zjistili, že... To stojí zbytečný prachy. Přesně tak, si povím zbytečný peníze. Čili jsme na pozemku, jo, to znamená od hranice pozemku k hranici domu, já vždycky říkám, když ta přípojka, ten metr, a teďka bereme, že v tom je materiál práce, zemní práce, podpískování, prostě všechno, ten jeden běžný metr bude stát 1000 až 1500. A je to jedno, co to je. Jestli to je voda, elektrika, on to pomluví jde na stejno. Jo, ten hydrický kabel, ta 4x10. To je docela levný, ne? Tyjo. Stojí... Když si vezmu, kolik se tam na to musí vystřídat lidí, s výkopem, s pískem, ten kabel sám o sobě je drahej docela, takže tlustej. 200 za metr, ale můžu říct, když ty přípojky jsou většinou do 10 běžných metrů, jo, ty stavební úřady nechtějí moc u těch pozemků, aby domy byly daleko od branky, že jo. Plus ještě chránička, pardon, a vůbec dá to do té chráničky, to je strašný. Plus ještě revize odběrného místa tam musí být. A mám tady krásný případ, kdy klient to měl snad do 10 metrů a byla v tom v ceně i vodoměrná šachta,
i revizní šachta kanalizace. Jakože mu to kopli a usadili. Jo, takže v ceně byla revizní šachta kanalizace, vodoměrná šachta, elektrická přípojka, tím pádem kanalizační vodoměrná a všechno tohle z toho to vyšlo, myslím, na 34 000 daní. To je úplně krásná cena. Za hubičku. Kdo to dělal? No, pak když tak můžu napsat. Není podstatný teďka. Ne, to je fakt jako dobrá cena. Ale zase na druhou stranu mám teďka případ, tam je taky do 10 metrů a tam klient má, tam myslím, že se nemůže vejít pod 600 000, ale pozor, je tam prostě jenom akumulační 9kubíková nádrž navíc na vodu. Jo, plus sak. 600 000? Jo, ale všechno je za 600 000. Důvod je naprosto jednoduchý. Firma nechce ztratit před klientem tu tvář, aby řekla, ne, přípojky neděláme. Jsou takový, jo. A bojí se toho, nedělali to třeba, tak si to jako nacení. Takže si vezmu nějakou externí firmu, ta už je takhle nějak drahá, oni si tomu ještě přihodí, protože drží záruku, že jo, a pak klient a takhle, že jo. Takže já vždycky říkám, u toho výběru domu nedívat se jenom na ten dům, ale dívat se i to, co člověk potřebuje, prostě dál, že jo. Takže znám i firmy, které sice neudělají ty zámkovky, ploty, ale řeknou, hele, máme prověřený kontakty a já třeba vím to jednoho stavbyvedoucího, který prostě řekne, hele, až budete dělat tu zámkovku a budete přicházet k ty naší dřevostavbě, zavolejte mě, já přijdu. Já jim řeknu jak. A to už je jako totál špica. Jo. Ale to je jak šafrán. Ale je to super tohle, ale... Jo, to je vztah fakt jako doživotní. Takže opravdu mně se stalo, já jsem takový vztah mám taky někdy s klientem, že úplně jdu úplně do finále, jo? Že třeba všechny světla, klientovi poštovní schránku ještě, ale zase na druhou stranu ten vztah je takovej, že on se na mě může kdykoliv obrátit, ale můžu třeba říct, klient třeba dělal grilovačku, jo? Takovou tu úvodní, byl zajímavý, pozval sousedy a provedl je domem, jo? Provedl je domem a udělal grilovačku na zahradě. A jsem byl pozvaný taky. To je hrozně hezký, ale to jsme se bavili minule, jak se jako s tím, nebo ty klienti, jak si tvoří vztah s těma, kdo jim to staví, tak on se pak taky na ně jako nevysere v určitých situacích. Tak. Jako takhle, nemusí hnutně zvát na grilovačku, ale mít tam nějaký jako vzájemný vztah a utužovat to, protože komu budete volit sám něco poslat na baráku? Tomu stavitelovi, stavařovi. Takže tady ty vztahy jsou, jak já říkám, top level a proto všem klientům vždycky říkám, i když tam máte nějaké reklamace, nebo naopak nejste za dobře s tím stavitelem, držte ty vztahy na nějaký ještě slušný, rozumný úrovni, ať v budoucnu se máte na koho obrátit. Jo. No. Zpět k elektřině. Správně. Nebo k inženýrským sítím. Nebo ještě něco, co můžeme říct k té elektřině. Řekli jsme nějakou cenu, co to obnáší a ještě mi napadá, není to elektřina, ale internet. Já často se setkávám s tím, když si lidi koupí pozemek a teď tam přijdeš a je tam úplně nulový signál. A je to jako v dnešní době, někdo pracuje, spousta lidí se chce přestěhovat, že jo, z bytu na venkov, ale jít na zahradu, tam si otevřít počítač a dělat na home officeu, ale není tam internet. Špatná koupě. Máš s tím nějaké zkušenosti, jak protože tam to je víceméně od setinu, že jo, který tahá ty rozvody. Teďka už se hodně jede optika, jít do nějakých satelitních jako městeček, kde je víc domů. Za mě, když se dělá ta elektrická přípojka, je to nic proti ničemu. Tu optiku, prostě tu trubičku tam prostě do ty chráničky natáhnout a je to. Jo, máme aspoň nějakou jistotu, že kdyby náhodou jednou... Mezi domem a hranicí pozemku. Jo, přesně tak. Jo, to tam natáhnout, bude mi to sice někde v rozvaděči čumět nebo někde v reku, ale vím, že tam tu rezervu případnou mám. Jo, no, respektive dá se říct, že všechny kolem Prahy je relativní rovinatost, že jo, v tom středočeském kraji, takže ta Wi-Fi je naprosto v pohodě, ale pak zabrousíme přesně ten jich, že jo, jak jsme si řekli, kde jsou prostě údolí a tam ta Wi-Fi je už absolutně bezradná a člověk to právě musí řešit jinak. Kolem Prahy jedeš do Všenor, to je za Prahou, hnedka. Tam je takový kopec dolů a tam vždycky. Ano, tam se to ztrácí, takže aby si člověk vybíral i pozemek, aby tam měl nějaký pokrytí signálem, to asi těžko. Jo? Takže mám i případy, který lidi a prostě mají na střeše Starlink. Je to jedno z řešení, ale na druhou stranu chápu, že někdo, kdo se živí třeba nějakým telefonováním nebo často telefonuje, řeší biznis, chce být jako venku na zahradě, tak to prostě potřebuje a kvůli tomu si ten pozemek nevybere. A vlastně i v dnešních některých bytových domech v Praze, tak tam nemají rozšiřovat nějaký toho signálu a jak tam všude ten železobeton, ten tlustej, tak v garáži nedovoláš se nikomu, že jo, je to svým způsobem omezující. To je bída, no. Ono něco jiného pozemek kupovat ve Středočeském kraji, anebo kupovat, já nevím, ve Vrchlabí.
Že jo, prostě. Ale jo, ale Tam s tím signálem, tom si, že jo, moc providerů asi silný pokrytí. je to tak, ale furt jak se operátoři chlubějí, že Jo. 100% pokrytí, tak to ve finále není, že jo. Je to tak. No. Ale jenom potřeba říct, nebo takhle, ještě mě zajímá, jestli ty máš nějakou zkušenost, když ti nekoupí pozemek, tam je blbý internet, nechce Starlink a chce tam optiku třeba. Jestli jsi řešil někdy s Cetinem, nebo nějakou historečku. Ne, tady na to historičky bohužel nejsou. Že na vesnicích je, buď tam je dotažená optika, je to nějaký satelit, nebo tam je anténa klasická na nějaký směrovač, že jo? Tak. Máš na střeše anténu, Přesně. nebo tam máš ten Starlink, nebo tam máš 5G. No, jako málo kdy, možná v té staré zástavě, když koupím pozemek v staré zástavbě, tak ta pravděpodobnost, že tam někde půjde ten outůčkový pilířek, z kterého bych de facto mohl jít do baráku, tam pravděpodobnost je de facto. Jo. Když to bude satelit rozparcelovaný, tak v drtivé většině už by tam ta optika aspoň měla být připravená. Tyjo, Aspoň. na téměř všech projektů, co jsem takhle byl kolem Prahy, tak už tam vždycky optika je. Jo. Ale ve finále je to pro ten CETIN nebo pro ty poskytovatele je to výhodný, že jo? Super. Hezky říkám, kdo má optiku, prostě přitáhnout to do baráku, to je paráda. Tohle jsme opravdu třeba oproti, já nevím, Jižní Koreji, to je strašně daleko prostě, to neskutečné. Mě šokuje, že třeba 10 let zpátky, tak si měl na baráku 20 megabajtů za vteřinu a sekala se ti televize, jakože, a to je rok 2015 a ty si říkáš, ty vole, kde to žiju? A to bylo jako kolem Prahy třeba. Dneska už je to jinačí samozřejmě, navyšuje se to, zrychluje se to. A to mě, tyjo, nevím, jestli jsme to říkali v technologiích, ale pamatuju si několik x let zpátky, kdy se říkalo, no stačí tady jednoduchý UTPčko, ten internet rychlejší nebude. Ale postupem času se to začalo strašně zrychlovat. A dneska už všichni chtějí dávat Cat 7, že jo? Kabel datovej, který pošle tam kolik? 500 nebo giga za vteřinu? Mrtě. Něco takového. Takže takový malý tip mimo výběru pozemku, když si budete dělat zasíťování, jakože data, internet v paráku, dejte si tam ten silnější, protože ten internet furt zrychluje. Tak ať na to máte tu kabelovou kapacitu. Souhlas, naprosto. A ještě k těm inženýrským sítím teda. Takže máme tady internet, elektřina, voda, co plyn? Řešil jsi někdy, když někdo chtěl jako přitáhnout plyn na pozemek? Nedej bože, to ne. Ne, to ne. Jakmile je, tam spíš se řeší, když ta plynová přípojka je, jestli ji opravdu použít nebo nepoužít. To je jediné, co se řeší. Jo, takže opravdu, co se týče toho plynového vytápění, to je 1, 2 ze 100. 1% ze 100. Jo, takže i ten, co ten pilířek tam má, tak stejně ten plyn si tam nedá. Můj případ. Já to chápu, že a navíc my teďka, že my točíme 2026, emisní povolenky, které nám klepou na dveře, tak s tím plynem můžou brutálně zahýbat. Takže i teďka ten plyn je taková, to je slabý let prostě. Je to strašně nejistý, skrz tu situaci na trhu a tohleto, ale furt jako není plyn nejlevnější topení? Hele, ten plyn teďka má taky v pohodě. Jako. Jo, jako je v pohodě. A pro průmysl, že jo, hlavně. No, je to tak. A ty vytápíš čím? Já jsem elektrický. Aha, jo. Ale plynový plířek mám jako na hranici. Elektroauto, elektrokotel, FVE. Plná elektrika, no. To je šílený. Je. A zaznamenal si tu kauzu teďka, jak hořel někde v Praze ten plyn? No, na Letní to bylo. No. To očividilo pěkně, 13 metrů. Tohle, spadla střecha, jsem viděl, propadla. No. Podle mě se bude dalších xx lidí bát teďka, že nechce plyn. Ale já strašně nenávidím, pardon, že odboču, hrozně nenávidím plynový sporáky. Do kuchyně, na vaření, do gastroprovozu ano, ale ne domů, kde tam něco děláš, nějaký maso, teď tam začne padat do té hnusné plotínky, teď to musíš rozebrat, teď to je horký. Když máš čistou indukční desku, rovnou utřeš a hotovo. 100%. Já mám opravdu případ, kdy rodinný dům novostavbu napojili na plyn, ale paní domu si prostě vymínila, i když tu technologii řešil manžel, jakože tam nebude plynová deska, ale že tam prostě bude indukční. Jo, byly brutální rozbroje, ale nakonec si to prostě jako opravdu vymínila jedně dobře. Ale měl jsem jeden případ, můj klient mermomocí, jakože bude vařit na plynu. Je to 10 roku nazpátek. A já mu říkám, hele, já prostě na ty indukci přijdu, hodím tam ty brambory, dám tam prostě výkon, dám tam minuty a jdu od toho. Jako, jo. Pak to pípne, mám hotovo. Jo.
Já jsem nevěděl, že dělá v gastru. Jo? A on říká, pane Šimku, tak mi řekněte, když si budete dělat prostě tu čínu, ten wok, jak to na té indukci uděláte? Já mu ukážu, co mám. Normálně to tam už vybalil. Obrovská plynová, 400 a uprostřed bylo pro voka. A já na to koukal a říkám, Nemám argument. bez argumentů. Nechte to bejt. Takže opravdu jako pro tyhle ty kulinaření OK, jinak je to nesmysl. Vždycky mě úplně šokuje na pláž, když tam vidíš ten nový dům, krásnej, kuchyň za půl míče a pak tam prostě jebnou ten plynový sporák. No. Tak vždycky stojím a skoro brečím normálně. Takže plynským způsobem je možná lehká výhoda mít ho, možná by i stálo za to si ho přitáhnout aspoň k patě domů nebo do technické místnosti, nebo aspoň jenom to trubní vedení si tam přitáhnout a nechat to jenom pasivní, rozpojený, nic si nedělat. My nevíme, co bude za 10-15 roků. Stejně jako před 10-15 rokama, kdybychom mi říkali, jaký máme teďka problémy, tak bylo asi všichni koulet očima, že jo. 100%. Takže svým způsobem bonus to je, ale nemá se na to nastupovat. Pojďme pryč od inženýrských sítí a pojďme na svažitosti pozemku, což je docela důležitý a když je hodně svažitý pozemek, může to prodražit. Chtěl bych probrat ten svah, nebo rovnej a tak dále, a jednak bych chtěl probrat orientaci, protože samozřejmě realitní makléř, inzerát, S-Reality, prodávám vám krásný slunný pozemek s mírným sklonem, teď tam přijdeš a vlastně ten pozemek je na sever, že jo? Sklon je tam jako kráva, ještě je nestavební, nejhorší kombinace. Ale je to, třeba, když mám možnost vybrat v tom satelitu, ten pozemek, tak jednoznačně brát pozemek, který má vstup ze severu a zahradu na jih. Nebrat to opačně. Řekněme, se vstupu je přístup na pozemek z jihu, tak tam většinou už nedám tu terasu. Je to na levačku. Třeba i ta garáž něco sebere, jo. Je to na pytel. Vždycky si vybrat ideální kombinace, vstup ze severu a ta provozní část zahrady je prostě na jih. Ideálně. A pak i tu střechu tak nakombinovat, že jo. Takže to je ideál. Rovnatý pozemky, no tak to je ideálu, ale vždycky se... Neřekl bych ale, protože podle mě spousta lidí, třeba já, tak chci nějaký mírně svažitý. Já chci mít nějaký velký HS portál a chci koukat do obzoru, do krajiny. Ano, vím, že to bude stát nějaký prachy navíc, ale k tomu se dostaneme. Ono. Ale každý má rád něco jiného. Hele, bereme to takhle, jo. Že by tam bylo 5 nabídek, aby jsem si mohl vybírat v té lokaci, nikdy to tak nebude. Ano, nalil se teďka čistého vína. Takže vždycky tam bude jenom jedna, možná teďka se řeší, jestli je špatná nebo fakt jako tragická to nabídka, že jo. To je pravda. Takže někdy jdu do úplných extrémech, že ten pozemek je tak svažitý, že prostě mechanizace po ním nemá šanci vjet. Měl jsem, to bylo, že nevím, kde to je jedno, ten byl tak svažitý, že přístup byl naštěstí z horní části, takže dům stál normálně na kovových pilotech de facto, takže vlastně člověk vcházel do 1 NP, schodama došel do 1 PP. Zajímavý to bylo. Ale pozem byl tak složitý, že tam, když člověk nahoře pustil míč, jo, nebo sekačku, no tak dole to bylo roztřískaný. Jako jo. Tam jestli bylo na tom pozemku třeba 10 metrů svažitý. Tak to je extrém zase. Tak nedalo se to sekat. Ale v dnešní době je zastavitelný prakticky, jako je všechno zastavitelný. Jo. Ten pozemek si jde představit nějaký pronájem na nějakou rekreaci třeba, že tam přesně uděláš nějakou tu výřivku s tím výhledem do krajiny. Já vždycky jezdím na lyže do Rakouska, dívám se, co tam jsou schopní prostě vykouzlit, ty kaskádové domy prakticky. To miluju tohle. Šílený, jako jo. Čili jako dá se. No a u ty zvažitosti vždycky je dobrý, vždycky k tomu to teoreticky buď toho stavaře, dozora, anebo případně toho stavitele, už před podpisem ty smlouvy, aby třeba řekl, jo. Kolik to bude peněz navíc? No, kolik to bude navíc? 100, 200, 300, jo. Takže... Ale ve finále, on to řekne zase jenom odhadem, protože jaký má být ten finální dům, jo, jak to tady budete mít, takže musí zase být aspoň nějaký základní projekt, podle kterého to má nacenit. Ano. Mě většinou, když si klient vezme, třeba úplně na začátku, když vybírá ten pozemek, tak já jsem měl jenom 2 případy, kdy jsem se vyloženě zděsil. A řekl jsem, do toho bych nešel, jo, protože vám se nic neprojede, nic se sem nedostane, jo, že nikdy klienti mají strašně růžový oči, jsou zaslepení tím pozemkem, ale nevidí, že příjezdová cesta je sjízdná jenom prakticky od května do srpna, do září, maximálně do října. A pak ten mix, nebo ta prodoma, která tam pojede, to prostě zahodí do rokle. Jako. Tak to jsem měl případ, opravdu. Já říkám, hele, to je nereálný tady. A s těma růžovými brejlema přichází taková ta věta, ale pane Šimek, to se nějak vyřeší. Tak, jo. Čili ano, všechno je řešitelný. Takže, ale jde o to, za jakou cenu.
Takže tady tomu vyloženě jsem měl jenom 2 klienty z těch x stovek, kterým jsem řekl, hele, já bych do toho pozemku nešel, protože to bude jenom trápení i z pohledu pak i budoucího užívání. Jako. Možná bych doporučil, že rovinatý pozemek doporučujeme těm, kteří mají hodně naplý rozpočet. Tak. Víceméně bez rizika, nějakýho, jako jasně, vždycky riziko, ale nějaký navýšení. Tak. Ten svažitej, nebo mírně svažitej, někomu, kdo to nemá, Tam bude práce vždycky. jako jasně, ale kdo to nemá totálně naplý a trošku kouká i třeba na tu krajinu a cílí po tom svahu. Tak. Jo? Má tam nějaký rezervy. Protože to si budeme povídat, u svažitého pozemku, mimo těch terénních úprav, to radši o tom nemluvit, to je pak na téma zahradničení. Ale zase možná říkala u třeba prvního bydlení, byl brutálně svažitý, tak říkala, hele, jako super, protože teďka jsem v rovině, v Polabí, jo. Říkala, to bylo super prostě, tam se taková invence v té zahradničení se udělat. Co tady? Rovný, jo. Ale zpátky k muzice, vždycky to je o tom zářezu toho domu prakticky do toho svahu. Jo, jestli buď zaříznout, to jsem udělal konkrétně já, kompletně zaříznout, takže já jsem měl za barákem 2metrovou stěnu. A ta opěrná stěna, víme, kolik stojí kubík betonu, ty stěny se nedají udělat pomalu za 50 000. No tam je problém, že ty musíš jít to, co máš vystavený nahoru, tak musíš mít skoro to stejný dolů, že jo? Ještě tak. Třeba do LK nebo z litýho betonu, tak. Provázaný železem, aby ti to udrželo. Takže jsou vlastně 3 varianty, buď nezařezávat, v tom svahu ten dům prostě postavit s tím, že pak, když tady je terasa, tak spadnu třeba 2 metry dolů, že jo, nebo metr. Druhá varianta totálně zaříznout do svahu a ten pozemek vlastně osadit už na rovnou placku. Jo, hodně zemních prací na začátku, ale pak svým způsobem se zakládá na rovině a to dělá půl na půl. To znamená půlku domu zaříznout do svahu a to, co vydlabu, tak dát ven, což je nejčastější varianta. Dává ti smysl, když máš svažitý pozemek, přijdeš k baráku, tak udělat si garáž, kde ty musíš jet trošku dolů, sjet. Dává ti to smysl nebo ne? Že ty vlastně nemáš tu garáž v úrovni toho terénu, když přijdeš k pozemku, ale musíš jet trošku dolů. Jasně. Do svahu toho Jíždím pozemku. z nejvyššího místa, chceš říct. Jo. Mně se to jako docela líbí. Protože nechceš mít garáž, jo takhle, zase podle návrhu toho domu, ale já jsem dřív bydlel v Nebušicích a tam je americká škola, nevím, jestli tam trošku znáš. A naproti té americké škole tak je dlouhá lajna domů, kde se nemohlo stavět, nikdy se tam nemělo mít stavět, někdo to tam, nevím co, ale jsou tam domy a tam je přesně ten svah dolů a mají tam takhle hezky ty garáže. Jsou pod úrovní terénu, jo. správně řečeno. Jo, děkuju. A musím říct, že se mi to jako fakt líbí. Ale proč ne? Nicméně jediný problém je, když přijdou přívalový deště. To někdy ta voda prostě letí. A když v cestě může být liniový žlab, ale jakmile jsou přívaláky, kapacita, že jo, no. Přesně, oni jsou si se jednou třeba za 3 roky, že jo, ale prostě já jsem to viděl, to přeskočí ten žlab, jak kdyby tam nebyl v cestě. Jo, měl jsem bezbariérový domek, on to vlítl normální dveřma jako dovnitř. Tak ono to dokáže i z pole Jo. Na relativně rovném pozemku, takže... Přesně, no. Nebo v Řeporích tam zase spodní voda, tyjo. Těžký tohleto. Tak, to vlastně člověk nevidí tohleto, jo, že třeba hladinu spodní vody nemá šanci zjistit prakticky. Tam je vždycky ideální, když ten pozemek kupuju, zajít se těma sousedama. Má smysl dělat nějaký ten georozbor té půdy? Já si myslím, že v rámci disponibility toho pozemku na to není prostor. Tak, abys to ty rychle koupil v dnešní době, kdy těch pozemků je málo, jasně. No, není prostor. Takže je fakt jako ideální obejít sousedy. Člověk zjistí, jestli to jsou paka nebo nejsou, že jo. A zjistí, jo, co spodní voda, když prší hodně, jak se to sakuje, že jo, když jste kopali, na co jste přišli, že jo, oni vám řeknou, jo, tu tady byla skála, nebo vám řeknou, tady se nic nevsakuje, je to hnusná jílovitá, nebo jako v mém případě, no, ten pozemek tady, když se rozlila voda před 50 rokama, tak tam byly kachny, že jo. takže jo, ty sousedí vždycky dokážou říct. Pokud to není někde na zelený louce, samozřejmě. No, což by tím způsobem asi nemělo být, protože všechny obce dbají o to, aby se prostě pomalu se rozrůstala, ten intravilán ideálně se moc nerozšířoval, aby se spíš zaplňovaly ty proluky a bourali starý domy a stavili nový. Doufám, že až budu si vybírat pozemek někdy já, takže najdu nějaký takovýhle. Já hrozně nemám rád ty satelity. Je přebraný už všechno. No nevíš, jaká bude situace. Ne, pozemky vždycky budou, ale já spíš vydávám, že se staví prostě ve starý zástavbě, že se bourá starý barák, čím dál víc. Tak protože ty nový jsou rozebraný, no tak, že jo? No, nebo na zahradě
a že se prostě recykluje. Je to tak. Ještě k tomu svahu. Pojďme jak shrnout ty výhody, nevýhody. Máme vlastně u toho rovného je to jasný. Tam není žádná nevýhoda. Já myslím, že u svažitého pozemku je nějaká vůbec výhoda. U svažitého pozemku je výhoda, ano. Výhled. Pak, když nekoukáš do svahu. Výhled a... Ano, pak, když dole je jih a nahoře je sever a víš, že je severu. Když víš opačně z jihu a koukáš do severu. No. Tak to je strašný. To je strašný, jo. Takže určitě ano, bude tam ten výhled a co se týče zahradnických prací, by řekla moje žena ideál. Ty si uděláš nějakou kaskádovitou zahradu, že jo? Nebo ano, i ten dům si uděláš jako ano. hezky. I deska se dá udělat. Pro sklený prvky, tak to je asi ta výhoda. Ale jako stojí to ranec, tohleto. Ano. Takže většina pozemků je spíš méně svažitých než víc svažitých. A na druhou stranu, když máš nějaký menší ve skále, tak tam zase uděláš nějakou pěknou chatu, že jo? Teda neviděl jsem to, teďka, že by se něco prodávalo takovýhleho, takže to nepovolujou. Málo kdy. Ty lidi na glamping to staví víceméně na černo. Tam je to spíš to podloží, asi řekl to skalnatý. Jo? To dokáže někdy potrápit, protože člověk neví, co pod tou zeminou je a teďka jde o to, jestli tam je buď nějaký obyčejný pískovec, třeba někde na Mělnicku, anebo jestli to je směrem na Dobříš, Níšek pod Brdy, prostě zvětrlá břidlice, kde člověk šáhne lžíce 40 a má jenom 80kový pas. Jo? Prostě, člověk nechce, jo? Takže chceš pak nějak zasej trávu, nemáš do čeho, prostě, jo? Protože na tou břidlice je prostě jen 20 cm něčeho. Všichni, co tady tím stěnem se nás díváte, tak asi víte, o čem mluvím. Jo, to člověk do toho nevidí prostě. Je to daň. Máš nějaký realitní pohádky od makléřů, kdy ty nebo tvoji klienti kupovali pozemek a nabili jim tam nějaký hrozný stračky, co se tady může, nemůže a tohleto? Já jsem měl 2-3 případy právě s tím čezem. Jo, kde je to takovýto riziko, kdy na hranici pozemku nejsou převedené sítě, takže ty realitáci to většinou strašně zjednoduší ve stylu, no sítě jsou jenom 20 metrů. Že jo? A pak je problém, že tam může být buď ten vlastník té komunikace, který nepovolí, nechce, že jo? Takže je problém, mám vymalováno, anebo že ta síť je prostě v té obci totálně už na nule, kapacitně, a je prostě přeplněná a nový odběr není možný. Jo, měl jsem ten případ, klienti koupili, požádali o ČEZ o připojení otrvalý a oni řekli, hele, za 3 roky tam budeme dělat novou trafačku a pak tam bude kapacita. Takže oni koupili a 3 roky vědí, že nic nemůžou dělat. Ale dobrý je, že tu informaci mají. Ale to až pokoupíš, jo? To mě ještě napadá, že jsme neřešili u těch inženýrských sítích, jestli jde dopředu nějak tyhle informace ohledně všech inženýrských sítí zjistit dopředu. A kolik to ve finále bude stát. Aby ten člověk si to jako dokázal ověřit. Hele, já tady budu kupovat pozemek, ano, v územním plánu je, že je stavební, ale nejsou tam sítě. Co tam plánujete dopředu? Dá se taková nějaká informace oficiální? Pojďme postupně, ČEZ je rychlej. Jo? Ten reaguje vlastně na to stanovisko prakticky během týdne, takže to je super, jak jsou na tom. A co se týče těch vodáren, kanalizací většinou v té obci vždycky bude nějaký ten správce. Zajít za ním. Jo, zajít za ním. Takže většinou, buď to jsou nějaký třeba, buď to spravují sami, třeba formou technických služeb, a jenom na to mají nějakou tu veluji, vák a tak dále. No a prostě oni pají do plánu a řeknou, hele, je možný, není možný. Takže vždycky ten správce většinou se k tomu vyjádří. Protože když chceš třeba stavět dům, tak ty můžeš zažádat aby ti povolili, co tam jako můžeš postavit, tak ty můžeš zadávat, jak se to jmenuje teďka, tu před informaci. Nějaká ta územně plánovací informace. Jo, nějaká, stojí asi 1000, ale dají ti normálně oficiální dokument ze stavebního úřadu, co tam můžeš postavit. Ano, z pohledu územního plánu, jinak řečeno, když se podívám do územního plánu, tak asi budu vědět víc. Jo. Budu to mít rychlejc, každopádně, ale z pohledu těch sítí ti neřeknou nic. No, když se podíváš do územního plánu, tak tam nemáš tam tu zapšklou paní na stavebním úřadě, s čím tě jako bude hrotit nebo ne. Takhle tě na úřadě ti dá nějakou předběžnou informaci a ty víš už, jakým směrem tě potáhne, že jo. No, stavební úřad to řeší jenom z pohledu toho tvaru domu. Jo, jako jasně, jo. Ale víš, jak to je dneska, že jo. Je to tak. Ty tam něco oni ti řeknou nějaký změny, ty to uděláš, pak tam přijdeš a oni řeknou, no a ještě tohle. A furt to kolečko běží. A ještě tohle. A právě proto, když já jdu na stavební úřad, já to vždycky nahrávám. A už se mi to, 2krát se mi to vyplatilo. A je to vždycky hodně vyjadřovaček většinou, že pak paní řekne, no a ještě tuhle vyjadřovačku bych chtěla. A já říkám, ale to jste mi minule říkala. Ale to víte, že říkala. A já říkám, a už tam připravený v telefonu, že jo. Já tuším, že k tomu dojde. Říkám, tak kde to je?
No jo, neříkala. Přitom ty stavební úřady by si ty vyjadřovačky měly sami ošefovat, že jo. To, že klienti si to ošefovávají, tak to je jenom proto, aby ulehčili tomu stavebnímu úřadu prostě ten výkon, ty státní správy, která stále není prostě dostatečná. Ty nenasral si tu paní na úřadě, že jsi si ji nahrával? Víš, Já jakože myslím, že ne. ty lidi jsou na to hrozně dneska takový... Já se přiznám, já vždycky, když jdu na nějaký úřad něco řešit, a jsou to primárně ty stavební, já se nahrávám vždycky teda. Už automaticky. Tak chápu, abys byl krytej a aby pak ti... Takže ty... Že oni na maily nereagujou. Jo? Já mám třeba případy, že nebudu říkat, abych to neměl, abych nebyl na blacklistu, a normálně tam píšeš maila. Jeden týden, druhý týden, třetí týden, jo, a ono nic. Tam pak zavoláš, paní to vezme a co jste chtěl? Jo, to jste psal, no. Já říkám, já jsem jenom chtěl vědět, jaký vyjadřovačky chcete k tomu rodinnému domu. No, klasiku, prostě, no, nechci nic speciálního. Já říkám, no, tak to, že díky teda. Jo. Nebo... A to je právě to, že ty tam voláš, nebo ty tam píšeš e-mail, abys nemusel volat a šetří čas. Ona napíše, bum, takhle, hotovo, nazdar. Nebo nedávno jsem oslovoval nějaký obecní úřad, aby se vyjádřil ke stavbě. A zase jeden mail, druhý, nejdřív datovka, mail, nic. Říkám, ale oni tam vymeřili na tom úřadě. To není možný. Takže fakt jako tam uběhnu snad měsíc a půl, tak tam zavolám. Vezme to nějaká paní a řekne, jo, posílal, tak to pošlete ještě jednou. Já to přepošlu starostce. Tak jsem to dělal ještě jednou. A zase 14 dní nic. Tak tam volám, říkám, hele, já už si tady píšu čárky. A ona mi říká, no jo, je to tak, no. No víte co, u nás se tady jako setká stavební komise. A vy chcete tu vyjadřovačku od nás, jo. Tak se potká stavební komise a to vám to schválí. Já si říkám, jak já stavební komise? K čemu se má vyjadřovat, když je daný územní plán? Tak za nesmysl. Tak stavební komise, to je ta referentka, někdo z obce, že jo, a tak, ne? Jo, takže opravdu pak, po 14 dnech, snad po 2-3 měsících od úvodu, přišlo vyjádření od obecního úřadu, ano, nemáme s tím problém, ale jediná podmínka je, že vám to je zajímavý, to musíme teda jednoznačně odbočit, my vám to souhlas dáme, ale když přispějete na infrastrukturu. Víš, co tím myslím? Vím, no. Příspěvek na infrastrukturu. A to byla nějaká vesnice Dobříšsko a chtěli, myslím, že 30 000. Takže nejdřív podepíšete smlouvu, nevím, co to bylo za smlouvu, darovací smlouva, nebo smlouva o příspěvku, nevím. Nejdřív podepíšete tu smlouvu a pak vám dáme to povolení. To bylo 30 000. Klient s tím počítal de facto, jo. Řekni, že s tím způsobem je to dobrý. Ale co já nevím, jaký máš zkušenosti, a to je skrytá věc, o tom vlastně rádiáci nikdy neřeknou. Jo, až ten dům bude chtět připojit těm sítím. I když ty přípojky tam jsou udělané, tak jenom to napojení na ten dům, aby byl ten odběr, tak vlastně tam člověk musí solit. A já si teď vzpomínám, že to byly, myslím, že Úvaly, nebo Říčany, nebo Český Brod, já už nevím. Jedno z toho. A tam normálně chtěli za rodinný dům snad 200 000. Nebo 300 000? Nevím. Možná dáme do prostřihu tu aférku a vím, že tam chtěli brutální částku. Jako za... A normálně oficiální úřad chtěl tohle z toho, ať ty přispěješ na infrastrukturu. No, ano. Za rodinný dům. Za rodinný dům a vyloženě je to poměrně běžná praxe, bych řekl. A vyloženě to podmíní tím, že ti jinak nepřipojí. I když tam ta přípojka je. To mi přijde jako hrozný zmrtství, jako tohle z toho. Hele. Totální, protože tak vůbec Říčany, ty tam mají všude kolem svých obcí, nebo kolem Říčan jsou všude kamery, které ti vybírají, že jo, za rychlost. A plus jestli dělají tohle. Párkrát mě už taky zkasírovali. Jako jo, nejezděte rychle, jasně, ale víš, jakože pak jaká je ta služba od toho státu nebo od těch obcí pro ty lidi? To je jakože, sorry, ale za 200 litrů 30 000 za připojení OK, ale... Tohle je takový zajímavý téma, který se mohli otevřít a ideálně s nějakým developerem, protože ty developeri na to jsou zvyklí. Že za tu bytovou jednotku de facto přispějí do ty městské pokladny nějakou částku. A já si třeba vzpomínám, že ještě když Kořen byl v Říčanech jako starosta, tak oni vyloženě to měli jako fakt tak vymyšlený, že oni říkali, nová bytová jednotka nebo rodinný dům nám sice bude níst nějaký patrně peníze do pokladny, ale pro nás to znamená, že musíme rozšiřovat infrastrukturu. Ale to znamená škola, školka, zubař a tak dále, že jo? A oni si spočítali, že ten novej bude v tom rozpočtu znamenat náklad minimálně 100 000. Ale tomuhle jako rozumím, to chápu, to je fair, protože najednou se tam, když se staví bytový dům,
Tak ano, silnice, navýšení, Ale ta čistička, že tohleto, jo? jasně, Voda, čistička, elektřina, kapacita. školy, školky, doktoři, všechno. To chápu. Ale jako na rodinném domu, kde jsou 4 lidi. 4 lidi za 200 000, Jo, to to je mi přijde extrémní. to pálka. A je to zmrtví za mě. Jo. Sorry, omlouvám se, ale Je to jako... tak, no. A jinak u těch developerů, tak ano, taky jsem slyšel takovýhle příběhy, kde oni už automaticky, nemluví se o tom vůbec, ale je to tak, že prostě musí solit. Prostě chcete, tak plaťte. Je to tak, no. Je to šílený. Ono to je i zákulisně pak ještě trošičku jinačí, že jo? Zmiňujeme ten územní plán, když postavíš nám školku. Jo? Nebo dáme ti další patro navíc v územní plánu. Za školku je to fair, pojďme si říct zas. No, na jejich pozemku. Záleží, to mi nevidí. Když je to něco pro veřejný zájem, škola, školka nebo nevím, nějaké hřiště, tak já jsem s tím vnitřně OK. Já jsem taky. Nicméně důležitý je, to, ještě jsme na to padli, je to, že koupím pozemek, mám tam teda ty sítě, super, nejsou až daleko, jsou na hranici, jsem úplně v pohodě, mám hotový projekt a pak jdu na ty vyjadřovačky a zjistím, že po mně chtějí další 100 000. Tak to je jako... To je ta past. To je past. A vlastně ty na to nepřijdeš, dokavať nejdeš jako... A teď jde o to, jestli ten realiták mě na to měl upozornit. No, Je to skrytá vada? není. Tohle je jako zákulisní informace. Tohle je jako něco neoficiálního. Ten úřad ti oficiálně nedá nějaký dokument, tady musíte přispět na tohle. Ty na Možná i dál, ale já myslím, že to je oficiální. Ale většinou, Na to dostaneš. většinou na realitáky jako házím všechno možný, nadávám na ně, ale tohle to mě není skrytá vada. A protože ta paní na úřadě nebo ten člověk na úřadě, tak se ještě vymění a je to zase jinak, že jo? A tam je hrozně proměnných jako věcí. Je to ale posíceným zastupitelstvem, ale zase na druhou stranu, výhoda všech realitáků je, že většinou působí lokálně, protože to je nějaká velká, že jo. Takže ten realiták vlastně on ví, kde co se šustne. Je domácí a měl by vědět. Aby při ty koupi řekl, hele, až ten domek tady postavíte, tak počítejte, že musíte si dát 200 a ještě bokem. Je to hrozný teda tohleto. Je. Šokující. Je ještě něco k výběru pozemku, co můžeme doporučit lidem? Řekli jsme nějaký sítě, svažitosti, orientace. Nebudeme určitě dneska řešit, jak jsem říkal, nějaký ty právní vady, přístupy. Přístupy jsou taky docela důležitý. Jestli tam je věcný břemeno, jestli tam je přístup vůbec a tak dále. Když tam nemáš přístup, tak ti nedovolej stavět, že jo? Jo, tak. Je to tak. Tak jestli ještě něco, co... Možná se pozastavím. Mě zajímá možná někdy ten stavební úřad, jak se k tomu chová. Koupím pozemek, satelitu, jeden z 20. Udělám si projekt, šupnu na stavební úřad a stavební úřad řekne, my vám na to ale povolení nedáme. Teď ještě nejsou skloudované sítě ani přístupová cesta. Není to skloudovaný. Ten developer to ještě neudělal. On to má rozjetý, ale to ještě není skloudovaný. Tak si to nechte. Nazdar. To se mi stalo několikrát tohleto. Jo? Nechápu to, jak mimochodem někde je možný, že někde to naopak jde, že já jedu vytloukačkou k tomu pozemku a někde musí být už čistý asfalt. Jo? Tam už je to asi o tom, jak to není jako scelený, není na to jeden systém a ty lidi pak jako v tom tápou. Ono asi by bylo úplně něco jiného, kdyby jako plošně i ty stavebníci, stavaři, všichni věděli, co teda mají jako dělat. Ale jako neví se to, že jo. No. Takže mám opravdu případ, to je tadyhle někde východně za Uvalama, Hradešín, je to jedno, taky koupili pozemek a zjistili, že sítě byly v pořádku, ale obec řekla, vodovodní řad je poddimenzovaný. Vysychá. Tak si uděláme vrt. Uděláme nový vrt. Udělali nový vrt a špatný. Taky špatný. Takže řekli stop. Samozřejmě lidi jsou vynalízaví. Řekli, tak my si uděláme studnu. A ten stavební řekl, no to by si pak řekl každý, že si na tom pozemku z 20 udělá studnu. To tam voda už nebude vůbec. To není řešení. No hele, tak co prekér a ty pozemky jsou nezastaveny dosud. A to už je minimálně 6 roků. Hradešín to je, jo? No, tam někde. No. To jsou Slapy někde, Hradešín? Ne, to je východně tady Úval, to je. Jo. Takže taky, to člověk prakticky neví, jo. Takže za mě, jako kdybych takhle koupil ten pozemek v tom satelitu a měl bych tam nějaký podezření, já bych určitě šel na úřad. Zašel na úřad, ale minimálně, nebo správně by to mělo být tak, že ten pozemek se podepíše smlouva o smlouvě budoucí, zaplatí se nějaká rezervační záloha a samotná smlouva
kupní se podepíše, až když jsou ty sítě a přístupová komunikace skloudovaná stavebním úřadem. Takhle by to v té smlouvě mělo být a tím pádem vím, že jsem absolutně čistý. A nemůže se mi stát, že ten developer zkrachuje, protože vybere peníze, nedotáhne ty přípojky, že jo, musí to vlastnictví těch komunikací mezi těmi pozemkami musí pak převést ideálně na obec, aby tam nebyly ty zádrhely, jak tak bývají, že jo, a pak jsem čistý. No. Taky dobrý tip, no, tohleto. Je to... Ale zase otázka, no, ty developeři nebo ty realitáci, co tím rychle z krku, tak to tam nafrkají hnedka, že jo, a nechcete podepsat smlouvu o smlouvě budoucí, tak... Podepíše někdo jiný. Podepíše někdo jiný. No. Ale v těch černých ovcích těch případů už bylo fakt jako mrtě, že jo, kdy pak ta přístupová cesta vlastně, já si kupuju pozemek, ale nekupuju si tu komunikaci, že jo. Jo, a teďka ona zůstane v tom vlastnictví developera, on může zkrachovat, on může do exekuce. On to někdo koupí v té exekuci a řekne, no tak jo, tak jestli jste po mý cestě, tak to bude za. Jo, myslím, že v Chrášťanech to bylo v taky černých ovcích, šílený. Což tímhle s tím krásně natýzuju na příští díl, kdy budeme řešit právní věci, nákup pozemku, věcní břemena, přístupy, katastr a tak dále. Opráším učebnici práva vysoké školy. Můžu pozvat advokátku, můžeme to tady s ní realitní, můžeme to tady s ní probrat. Jen to bude velice těžký s časem u ní, ale myslím si, že by to možná bylo dobrý. Za pokus to stojí. Díky moc, Pavle. Za málo. Čau. Ahoj.